Takže já mám s gymnastikou takový zvláštní vztah, který i na druhou stranu mám strašně ráda, protože si myslím, že to je vlastně dobrý sport, krásný a všechno, ale na druhou stranu to je strašně těžké a je tam potřeba z toho hodně odříkat a určitě je to jeden z nejtěžších sportů, podle mě, který existuje vůbec. Začala jsem s ní asi v 7 letech, kdy jsem původně chodila do baletu a tam si všimli, že mám velký rozsah v kyčlích a v zádech a obecně. A tak mě mamka vzala do klubu moderní gymnastiky v Králově Poli, kde od té doby cvičím a trénuji. K trénování jsem se dostala tak, že na závodech to funguje takým způsobem, že ty starší závodnice většinou, pokud chtějí a pokud můžou, tak pomáhají trenérkám připravovat na tu závodní plochu ty mladší závodnice, protože mají třeba ještě čas před svým vlastním vystoupením, aby se nenudili a aby prostě pomohli a předali své zkušenosti těm mladším. To znamená, že já jsem začala takovýmhle způsobem na závodech připravovat ty menší děti, řekněme ve 13 letech, možná i dřív, protože mě to bavilo. A postupně potom jsem si udělala trenérské zkoušky, trénovala jsem i na tréninku potom a tak se to postupně rozvíjelo a teďka trénuju děti asi tak 3krát týdně. Teď máme 10leté děti, které chodí na trénink každý den a mají asi 3 až 4 hodiny trénink, tak samozřejmě už některé ty děti vidí nás víc než své rodiče a my si to uvědomujeme samozřejmě a proto se snažíme je i svým způsobem vychovávat, protože nám nejde jenom o to, aby byli nejlepší v gymnastice, aby byli nejlepší, jak můžou být, aby dosáhli svého maxima, ale i o to, aby prostě to byli dobrý holky. U nás v klubu není to trénování dětí jenom o tom, aby dokázali dopnout nohy a prostě vyhrávali na závodech, ale snažíme se spolupracovat s rodiči, samozřejmě máme fyzioterapeuta, protože je to přece jenom náročný sport, tak aby hlídal, aby byli fyzicky v pořádku. Ale snažíme se i o jejich rozvoj jaksi jako psychický, aby aby prostě z nich vyrostli dobří lidé. Moje největší úspěchy jako závodnice jsou umístění na mistrovství České republiky ve společných skladbách na 4. místě, a to několikrát, několik let za sebou. Bohužel nám vždycky ta medaile unikla o 10 bodů nebo i 100 bodů. A co se týče mých tréninkových úspěchů, tak jsem pomáhám připravovat děti vlastně celého našeho klubu a je to prostě další střípek k tomu úsilí těch dětí a rodičů a ostatních trenérů k tomu, že teďka jsme se stali nejúspěšnějším klubem v České republice v této sezóně.